Dobrý večer, vážení přátelé. Hostem dnešního pořadu Studia Beta Svobodného rádia je poslanec sněmovny Parlamentu České republiky za SPD, pan Jiří Kobza. Pane poslanče, já vás tady u nás vítám a přeji vám dobré povídání. Dobrý večer vám i posluchačům a jsem rád, že tady můžu zase být s vámi a můžu si s vámi povídat. Tak nedávno jste se vrátil, protože jste členem Rady Evropy, vyslaný sněmovnou. Nedávno jste se vrátil právě ze Štrasburku. Tak se zeptám, hovořilo se tam o nějakých těch, k tomu se ale později vrátím ještě podrobněji, těm nezávazným smlouvám, například k Dublinu 4, nebo k Marrakeši, nebo k globálnímu paktu. Hovořilo se tam o tom, anebo se tam hovořilo jenom takové nezávazné povídání? Tak já jsem členem výboru pro migraci a zahraniční diaspory, který se týká vlastně práce s migranty, s uprchlíky mimo hranice EU. A takže k tomu zrovna se ku příkladu tyto smlouvy nevztahují. Nicméně je to pokaždé zajímavé, protože se tam jedná o například, to byla bouřlivá diskuze na téma radikalizace tam, kde dochází k financování muslimských skupin ze zahraničí. A zatímco původní zpravodaj vedl ten report tak, že vlastně se radikalizují místní skupiny protiislámské právě jako z hlediska ultrapravicových nějakých, jak tomu říkají, skupin, tak nakonec po dlouhé diskuzi závěrem bylo, že se vlastně radikalizují obě dvě tyto skupiny. Ano. Akorát, že jedna na to má ty peníze ze zahraničí. Jo. Takže ty zasedání jsou pokaždé zajímavé. A zrovna tak, jak byla třeba teďko nedávno aféra europoslankyně Šojdrové, která chtěla zachraňovat těch nějakých imaginárních 50 sirotků, tak tam byl samozřejmě všude, všichni, kteří to propagovali, tak ukazovali nějaký malý dvouletý, tříletý plačící dítě. Na tom výboru mluvili o případech pětiletého dítěte, které bez doprovodu dorazilo do Evropy. A to potom jsem čekal, kdy začnou tu Vomařence a Jeníčkovi. Protože, že by pětileté dítě urazilo 2000 kilometrů, platilo pašeráky, plavilo se po moři, nebo prostě a všechno tohle to zvládlo. Tak to já mám, doprovodu? Bez doprovodu samozřejmě, tak já mám pětiletou dceru, takže vím přesně, jaké toto dítě má limity, fyzické, psychické. No, takže prostě jsem si připadal, jako jsem přemýšlel, jako jestli víc věří tomu, co říká, anebo věří tomu, že my jsme natolik hloupí, že tomu uvěříme, jo, ten předkladatel. Takže potom se třeba točila diskuze na téma, jakým způsobem určit věk těch takzvaně mladistvých, protože každý uprchlík, nebo 85% uprchlíků, nebo migrantů, který dorazí do Evropy, ví, že první věc, co musí udělat, že musí prohlásit, že je mu 17. Ano. A zahodit doklady. Samozřejmě zahodit doklady a prohlásit, že je mu 17. Jo. Protože v ten moment ho nemůžou vypovědět, nemůžou ho vrátit, spadá pod ochranu mladistvých a dostává se ke spoustě benefitů. Jenomže podle europoslankyně Šojdrové tito sirotci v uvozovkách měli být ve věku 12 až 17 let. Což znamená, že už jsme zpátky u těch 85% lidí, takže všichni se prohlásí, že jsou sirotci. A když jsem se ptal, jakým způsobem vlastně určí věk těchto takzvaně dětí, jak jim říkají, oni jsou plešatí, bezzubí, fousatí, ale jsou to děti. To děti, ano. Tak v podstatě mi bylo řečeno, že lékařský
výzkum nebo lékařské vyšetření, které mělo určit tento věk na základě vývoje kostí, na základě vývoje pohlavních orgánů, na základě vývoje. Bylo zamítnuto, že to je příliš invazivní do toho dětského světa a tudíž se to takhle neskoumá. Takže se vychází z toho, kolik ten člověk udá, že mu je let. To znamená, že on, když hledaný válečný zločinec s opálenými prsty přijde, prohlásí, že je mu 17, tak v podstatě má šanci zmizet v tom programu ochrany dětí, že a v klidu a v pohodě se dostat do Evropy, kde zmizí stejně jako podle Bundesnachrichten, kdy zmizelo těch 300 tisíc migrantů, o kterých nevědí, kdo jsou a kde jsou. Ano. Z těch 2 milionů. I když já upřímně řečeno pochybuju, že o tom zbytku to vědí. No, ono se nejedná jenom o tom, že zmizí v Evropě, ale jedná se i o tom, že já jsem nedávno čet nějakou zprávu z policie, která řekla, že v podstatě oni vůbec ani nevědí, kolik se tady pohybuje, jestli jsou tady nějací migranti a lidi, naši posluchači, my osobně jsme je vydali a vidíme a nikdo to neskoumá, protože oni přecházejí zelenou hranici a dělají si tady, co chtějí, ať mi nikdo neříká, že ty drogoví díleři, na který teďka dělala policie na upozornění několika médií, zátlach v dolní části Václavníku. Pane Kapale, jak dlouho o tom mluvíme, jenom tady. Jenom tady, přesně tak. Jo, že vlastně všichni pochybovači, kteří říkají, že u nás žádní migranti nejsou, tak jsem říkal, ať se jdou podívat v noci na Václavák. Přesně tak, ano. Tam je zájezd turistů z Nigérie, kteří zřejmě jsou to filatelisti, protože prodávají nějaký psanička. Jo. Ale tam v podstatě už jako našeho občana těžko potkáte. Stavuje. Zeptám se, na té radě Evropy, vy jste říkal, to je poradní orgán, není to orgán, který by byl zákonodárný, s těmi výsledky nebo s těmi závěry může někdo souhlasit, nemusí souhlasit, může se brát na vědomí, nemusí se brát na vědomí. Hovořilo se tam taky o nějakých těch takzvaně podle našich politiků zvládnoucích nezávazných smluv, například o Istanbulské smlouvě, Marrakeši nebo Dublinu, hovoříte tam o tom tam také? Pouze okrajově, protože jak říkám, v tom výboru pro migraci a zahraniční diaspory, tak v podstatě tam se řeší takovéto detailní až jako doporučení, jako právě jak integrovat a jak lépe integrovat a podobně. Že jo, což samozřejmě od té doby, co tam jezdím, tak většina těchto diskuzí už začíná být skutečně barvitých a pestrých. Ale musím zase přiznat na druhou stranu, že už jako se ke mně přidávají další kolegové. Nejenom ze stran, které jsou nám ideově blízké, jako SPD, ale i jako lidé a diplomaté, kteří tam pracují dlouhodobě, kteří už jako začínají také upozorňovat, že to prostě není všechno tak růžové, jak se nám snaží namluvit a že je zapotřebí prostě vidět věci realisticky. Já jsem tady ale samozřejmě, jak jste se zmínil o těch nezávazných smlouvách, tak je zvláštní, že předchozí a současná vláda trpí nějakým syndromem nezávazných smluv, protože jenom od té doby, co to sleduji, tak bylo zde naprosto nezávazné memorandum o litiu, které podepsal bývalý ministr naštěstí Havlíček. Pak bylo druhé memorandum o litiu, také nezávazné, které podepsal teď už bývalý ministr průmyslu Metnar. Že? Máme tady ministr vnitra. No? Metnar byl ministr vnitra. Ano, vy jste říkal průmyslu. Ale vnitra. A pak to podepsal, pak byla Marrakešská deklarace, která taky byla také nezávazná. Že jo, teď byla ve sněmovně bouřlivá diskuze na téma víceletého finančního rámce, ale hlavně tam byl fiskální pakt, což taky má být pro nás nezávazné, jenomže s tím, že to je závazné jenom pro státy eurozóny. A že vlastně tím, když to podepíšem, tak nás to k ničemu nezavazuje, ale umožňuje to, že někdo může na té radě sedět a koukat a poslouchat, co že si tam povídají. Jenomže kdybychom, nedej bože, někdy spadli do eura, tak v ten moment už se s náma nikdo nebude bavit a v té smlouvě jsou třeba ustanovení, že státy budou hlasovat v souladu s návrhy Evropské komise. Takže to je zase další krok prostě ztráty suverenity. Ztráty suverenity. Ano.
A teďko vlastně se jedná o Istanbulskou smlouvu, která do určité míry má být nezávazná, nebo lze ji podepsat s výhradami, jak se nám pokoušeli včera na tom semináři namluvit. Jenomže to je také cesta do pekel. Pak to rozebereme trošku dopodrobná, protože ta smlouva je natolik závažná a natolik, řekl bych, až zrádná, že my skutečně musíme vyvinout všichni maximální úsilí k tomu, aby Hamáček prostě to nepodepsal. Je to tak? Musí se Hamáček bát víc nás, než to nepodepsat, takhle, to řeknu. Nás jako občanů, myslím, samozřejmě. Je to tak, protože měl nádherné kázání chrámu svatého Víta pan profesor Piťha právě o Istanbulské smlouvě a podpořil ho kardinál Duka a ženská lobby, jejíž nějaká předsedkyně, ku podivu, je paní Táňa Fischerová, na ní dala trestní oznámení, já teda nevím kvůli čemu, ale z tohoto je vidět, že opravdu je to dokument, který by umožnil, aspoň jak se to tam píše v té akční části, toho akčního plánu, tak by umožnil vznik toho evropského sdružení Grévio, které by potom... No to není sdružení, to je vlastně vedoucí orgán, který bude taky nevolený. Nevolený, jmenovaný. Bude mít 14 členek, nejspíš teda, jak to tak vidím. Jo? A pod něj bude patřit síť neziskovek, které prostřednictvím, kterých budou kontrolovat ty jednotlivé státy, jak to plní. Ale víte, s tou předsedkyní té ženské ligy, nebo jak, lobby, jak lobby, se to jmenuje, ženské lobby, tak přišel mi dneska na Facebook odkaz od paní Hrindové, které Facebook zavřel profil naštvaných matek, která tam psala jako za ženy, říkal, teď my ženy přece chceme, aby nás muži milovali, ne aby nás nenáviděli. O což se zřejmě ta ženská lobby snaží. O tu nenávist vyvolat. Takže já bych se vrátil k té Istanbulské smlouvě, protože tam je totiž všechno. Ono je to pod pláštíkem boje proti násilí v rodinách a násilí na ženách. Je tam schovaná ta nejstrašnější perverze vůbec sociálního inženýrství, na kterou jsem zatím dosud narazil. Co se týče té závaznosti a nezávaznosti, tak v té smlouvě, která má být nezávazná, tak se píše třeba strany učiní nezbytná legislativní a jiná opatření. Článek 4. Strany podniknou zákonodárná a jiná opatření nezbytná pro splnění povinnosti zajistit a tak dále. Článek 3, odstavec 2. Strany se zaváží, že při implementaci a vyhodnocování dopadu ustanovení této úmluvy budou zohledňovat genderové hledisko. Zaváží. Jo. Strany učiní nezbytná legislativní a jiná opatření pro přijetí a prosazování celostátní efektivní komplexní koordinované politiky, zahrnující veškerá relevantní opatření směřující k prevenci a tak dále. Jo. Takže na jednu stranu se to schovává pod pláštík boje proti násilí na ženách nebo násilí v rodinách. Jenomže tohle všechno už je ošetřené v našem trestním a občanském zákoníku. A žádná další neziskovka, žádná další s tím nic neudělá. Jo? Ale tady pod tím příkrovem vlastně je schovaná ta perverze, která je v podstatě vychází z nějaký nenávisti vůči mužům, nebo já nevím, jak bychom to nazvali, protože ta realizace té smlouvy, v případě, že by to Hamáček podepsal, tak zasáhne všechny složky společnosti. Protože například se píše, strany učiní vše nezbytné pro podporu zásadu neformálních vzdělávacích zařízeních a také v zařízeních sportovních, kulturních a volnočasových a v médiích. To znamená všude. To znamená úplně všude. Jo. A opatření budou zahrnovat všechny relevantní aktéry, vládní agentury, národní, regionální, místní zastupitelské sbory, úřady, národní instituce pro lidská práva a tak dále. Jo. Takže to je naprosto, bych to řekl, systém převrácení hodnot celé společnosti.
Jo? A my o tom musíme mluvit, protože samozřejmě, když pan prezident nazve Bakalu ekonomickým zmrdem, je citát, který jsem slyšel předevčírem v rádiu, konec konců já jsem rád, že máme prezidenta, který nazývá věci pravými jmény, to jako je můj soukromý názor na to. Tak je z toho obrovský poplach, ale všimněte si, jak minimum se dostane do masmédií o Istanbulské smlouvě. No, minimum. Jo. Pokud se pamatují, tak Svobodné rádio bylo první, které se o něm zmínilo. A teďko poslouchejte dál, samozřejmě, kdo bude platit tenhle cirkus celý. Jo? Strany vydělí přiměřené finanční a lidské zdroje pro náležité uplatňování integrované politiky, opatřování programů a tak dále. Strany se zavazují podporovat a pravidelně organizovat osvětové kampaně. Dále se předpokládá i zřízení nových orgánů, institucí. Že? Strany vytvoří jeden či více oficiálních orgánů, jež budou zodpovědné za koordinaci, implementaci, monitoring a vyhodnocení strategie opatření. Článek 10. A teď mě řekněte kde na to vemou? Budeme to platit zase my daňový poplatníci. No ne, to znamená, že aby tohle mohli zaplatit, tak ty peníze musí někde někomu vzít. Mám. No to znamená, vemu to ze školství, penzistům, učitelům, z armády to vemou, nebo z bezpečnosti, nebo odkud to vemou? Komu to vemou? Jo? Protože stát nemá vůbec žádné jiné příjmy, než příjmy z daní, daňových poplatníků, od daňových poplatníků, no tak to sem, ať si to veme z jakéhokoliv kapitoly, tak jsou to pořád peníze daňových poplatníků, tedy nás, obyvatel. A o to je to větší svinstvo, že nám to nařizují a my si budeme vlastně platit naše vlastní ty, ale mě zajímá, pane poslanče, jiná věc. O Istanbulské smlouvě se tvrdilo, že bude procházet ratifikací parlamentu. Já, jestli dovolíte, bych tuto otázku ještě trošku odsunul, protože já bych zůstal u obsahové stránky, protože to je tak strašná, že zapotřebí to zveřejnit. Jo? Dobře. Protože cílem je změnit občana, vychovat nového občana, zejména nového muže, že strany podniknou nezbytná opatření pro podporu sociálních a kulturních vzorců chování žen a mužů, pozor, s cílem vymítit předsudky, zvyky, tradice a další praktiky, jež jsou založeny na předpokladu podřízenosti ženy anebo na stereotypním pojímání rolí žen a mužů. Jo? To znamená, ne, že maminka uvaří a tatínek fárá do dolů a prostě vydělává peníze. Ne. To už jako tato role matky a otce prostě musí být zrušena. Strany učiní vše nezbytné pro to, aby každý občan, a zvláště pak muži a chlapci, se aktivně zapojili do prevence všech forem násilí, jež spadají do působnosti této úmluvy, což je v podstatě všechno. Takže v podstatě zejména muži a chlapci, aby se aktivně zapojili, to znamená zase je to zaměřený na jakýkoliv projev maskulinity. V podstatě prostě oni se mají asi, já to chápu, takže se mají zapojit v tom, že by měli práskat jeden druhýho, že to nedodržují. No, strany podniknou k tomu, aby ve formálních osnovách na všech úrovních vzdělávání existoval materiál k tématům, jako je rovnoprávnost žen a mužů, nestereotypní genderové role a podobně. No a pane Kapale, umíte si představit, jak proponent této smlouvy si bude vyjasňovat na základě paragrafu o svobodě vyznání, si budou vyjasňovat pozice s místním imámem v mešitě, kde tam učí, jak se správně bijou ženy? No to právě jsem umíte si to představit? Zeptat, jak tohleto může souviset s tím, tou drahou další aktivitou, a to znamená Evropské unie, nasouvání těchto islámských migrantů. Teď oni snad tohleto tady píšou, aby rozpoutali nevraživost mezi místními muži, tedy evropskými muži, protože na ty islámské to neplatí. Oni se tím přeci nemusou řídit, protože oni nemusí poslouchat káfiry. Ano, důkazy vztahující se k předchozím sexuálním vztahu a chování oběti budou připuštěny pouze tehdy, bude-li to relevantní a nezbytné. To znamená, že odsouzení bude bez důkazu jen na základě oznámení či jen z obavy z nežádoucího chování. Nebo vzpomínat si na ten film, kde vlastně
a myslím, že tam hrál Tom Cruise, nebo jak se to jmenovalo, že vlastně vyhledávali teprve budoucí pachatele, protože podle nějakého... Mission Impossible. Ne, to bylo to jinak. Že vlastně počítač vyhodnotil, že vy za 2 roky zabijete svoji ženu, tak vás teďko zavřou. Aha, to neviděl. Já to na ty filmy nekoukám. Takže tady máte, že prostě, kdyby byla jen obava z nežádoucího chování, tak v podstatě už zadáváte důvod k tomu, aby proti vám zasáhli. Jo? To znamená, že oni mohou zasáhnout proti komukoliv, jakkoliv a kdykoliv. Tak. A s tím souvisí další věc, že vlastně v momentě, kdyby existovalo nějaké takovéhle podezření, tak váš doktor nebo váš advokát jsou povinní to oznámit. To znamená prolomení mlčenlivosti, který jsme tady neměli ani za bolševika. Hmm. Chápete to? No chápu, to je zrůdnost, ale teďka já přemýšlím na jiné věci. Jak může doktor vědět, nebo právník vědět, že já hodlám za 5 let udělat nějaké znásilnění třeba. Třeba plácnete sestřičku po zadku, nebo já nevím, prostě něco a on to musí ohlásit. A nebo mu to řeknete, že podívejte se, jako mně se stalo tohleto. Nebo to řeknete tomu právníkovi, protože budete současně jako, já nevím. Ono to je ještě horší, pane Kopsa. Aby to nebylo tak, že prostě na závěr soudu vystoupí váš obhájce a řekne, můj klient je vinen, protože se mi přiznal. Ano. Jo? Ano. Ale ono to je ještě, já jsem četl dokonce takový dovedený to ad absurdum, že by že by mohli být trestáni jenom ti muži, kteří se třeba na ulici otočí za pěknou holkou. A někdo je práskne a už je to považováno za projev sexismu a už je to stíhatelné. To zkrátka oni chtějí, podle mého názoru, to se vás ptám, zdali tímto vším, pak budeme pokračovat z těch paragrafech, zdali oni tím nechtějí v podstatě naprosto zničit vztahy mezi ženou a mužem, protože takhle se nebudou rodit děti, protože to všechno tohle bude, to je o strach. No dobře, ale zase, když říkáte A, musíte říct taky B, protože máme tady 2 miliony migrantů, který mají takovýhle předpisy nějaký, řeknu vulgárně, na háku. Ano. A budou si dělat, co budou chtít. I s našimi ženami. A smějí, ty smějí všechno. A v podstatě stojí mimo zákon, protože policie nezasahuje, ano. Protože řekne, dobře, byl to černý, který černý to byl tady z těch 5 000, který tady jsou, ano. Který to byl, jo. Nikdo ho nepoznal. A já vám něco povím, co mě vyprávěl můj tatínek, prvorepublikový důstojník, který sloužil u svobody jako styčný důstojník po osvobození Prahy. Když došlo k nějakému znásilnění ze strany ruských vojáků, ta postižená to oznámila na vojenskou správu, nechali nastoupit celý pluk do řady, ona šla, podél té řady, ukázala, který to byl, důstojník zavelel 2 kroky vpřed, ten pachatel vystoupil, důstojník vytáhl pistoli a střelil ho do hlavy. Já to mám přímo z rodiny, tu informaci, jo. Protože a u nás se to stalo matce mojí, když byla mladá holka. A pokusil se jí znásilnit jeden voják tam a přijel tam naštěstí nějaký důstojník, protože můj strýda byl partizán, tak se s ním nějak jednali. A ten, když to viděl, tak bez jakéhokoliv vyšetřování, jak to říkáte, vytah pistoli a na místě ho na tom dvoře zastřelil. Pak šel auto, odvezlo ho a jeho jméno, matka se ptala, tak nebylo uvedeno v těch 37 padlých na tom hřbitovém místním, kteří padli při osvobozování města, tak to jeho jméno zkrátka se ztratilo. To tam nebylo. Takhle to chodilo, to mám u své matky. A tak to teďko tady samozřejmě není, že v případě těch migrantů. A já se obávám, že v podstatě to je celý takový komplot, protože projdeme tu smlouvu, pak se k tomu ještě vrátíme vlastně k tomu globálu. K tomu prolomení mlčenlivosti, že vlastně žádné vaše tajemství, na jedné straně máme tady GDPR, s kterým všichni jako šílej, ale na druhé straně tady máte povinnost udávat, máte tady povinnost jako takový ty nejdůležitější tajemství, které jsou, protože je snad ještě zpovědní tajemství, kromě lékařského a právnického a advokátního. Já myslím, že jsou všechny stejně tak nějak rovnocený. Jo. Ale tady se píšou, cituji,
Strany učiní nezbytná opatření, aby pravidla důvěrnosti vyplývající ze zákonů dané země nebránila pracovníkům určitých profesí ohlásit kompetentním organizacím či úřadům, že mají důvodné podezření, že došlo ke spáchání závažného násilného činu spadajícího do působnosti této smlouvy a lze do budoucna očekávat, že budou spáchány další závažné násilné činy, článek 28. Jo, takže pokud bude mít jenom podezření, tak už vás prostě musí nahlásit. Ano, ano. Jak říká klasik, udávat se nemá, ale hlásit se to musí. To musí, ano. Jo. Ano. A tam je toho samozřejmě ještě víc. A to ještě tady vlastně se nebavíme o tom, že celému tomuto systému té Istanbulské smlouvy, protože to se nejedná jenom o Českou republiku, tam se jedná nejenom o země EU, tam do toho spadají prostě i další země, které jsou mimo Evropskou unii. Jo? A celému tomu systému bude velet 14 člený orgán, takzvané grévio, které vytvoří systém neziskových organizací, který vlastně budou v jednotlivých zemích dohlížet na dodržování této smlouvy. Jo? A zase samozřejmě je musí platit ty dotyčné země. Takže uvědomte si, že tady se vytváří určitý superorgán, který bude stát nad zákonem jak národním, tak evropským. Nevolený, neodvolatelný a nevím, že by někomu byl zodpovědný. Jo? A v podstatě vytváříme, abych tak řekl, je to jak rada kurfiřtů, nebo jak bych to přirovnal, se vracíme do středověku, že prostě vytváříme absolutní vládce, kteří budou mít svoje úderky v jednotlivých zemích. No a potom samozřejmě logicky se nabízí úvaha, že v momentě, když vezmeme Dublin 4, vezmeme globální pakt o migraci, vezmeme Marrakeš a další smlouvy, takže pořád je zde reálné riziko, že v případě, že začnete protestovat proti Marrakeši nebo globálnímu paktu, tak na vás vletí grévio a sebere vám děti. A to je na tom to nejhorší, že to jo. Je právě zaměřené na to sebrání dětí. On, sice grévio se vydává za poradní orgán, ale je to naprosto jednoznačně nátlakový orgán. Ano, ano. Jo. Je to v podstatě je to něco takového, jako byla dříve rada inkvizice, která když rozhodla, tak už dopředu ten obvinění byl vinen. Tak jak jste se bavili o tom plácnutí přes zadek nebo hvíznutí, jo? Tak cituji. Strany učiní nezbytná legislativní i jiná opatření k tomu, aby úmyslné konání činu fyzického násilí, třeba o Velikonocích, vůči druhé osobě bylo klasifikováno jako trestný čin. Ne přestupek, trestný čin. Trestný čin přímo. Strany učiní legislativní i jiná opatření proto, aby byly klasifikovány jako trestné úmyslné činy, je-li přes nesouhlas druhé osoby vykonán jakýkoliv jiný akt sexuální povahy. To znamená, jakákoliv forma nežádoucího verbálního, nonverbálního či fyzického projevu sexuální povahy. Dokonce dání přednosti dámě při vchodu do výtahu. Ano. Už je to sexuální nepřiměřené chování a může za to být člověk trestán. Je to? Může to do toho klidně spadnout. Může to do toho spadnout, protože samozřejmě, protože, a to už jsem takového věc zaregistroval na tom netu, že ta žena, která ho ve Spojených státech obvinila sexual harassment, tak řekla, kdyby to byl nějaký muž, tak byste šel první a přednost byste mu nedal. A on se uhájil tím a říká, a jak to víte? Před vámi tam šel mladík a já jsem ho pustil taky. Jo, ale rozumíte, to je něco tak zrůdného, že si to populace nedokáže pořádně ještě uvědomit. A nejhorší na tom je, že oni zaprvé o tom říkají, že to je jenom, aby se zabránilo domácímu násilí na ženách, aby se zabránilo domácímu násilí na dětech, ale ono to souvisí úplně s celým životem a v podstatě
nějakých 14 lidí a jimi vytvořené neziskovky a já se jenom hrozím, jestli to nebude tak jako v norském Barnevernetu, který dostává od státu peníze za každý případ odebraného dítěte. Tak já si myslím, že ten Barnevernet, že byl tak v podstatě pilotní projekt pro tuto smlouvu. Ano, ano, ano. Jo. Toto je můj osobní názor. Já se to domnívám taky. Jo. A teďko podívejte se, že jo, teďko trest odnětí svobody a odnětí rodičovských práv, jak jsem říkal, článek 49. Budou vyloučeny odklony mediace či smírné řešení, článek 48, nazvaný zákaz alternativního řešení sporu. To znamená, všechno musí přesoudit. A promlčení trestného činu bude vyloučeno, to znamená, vražda je promlčená. Ano. Loupeže jsou promlčitelné. Ale to tady bude vyloučeno, aby bylo možno trestně stíhat pachatele i poté, co dětská oběť dosáhne zletilosti. Jo? A pak je možná zřejmě i ten pachatel může dosáhnout zletilosti, jak se na něj počkají. Ano. Takže tady to skutečně převrací zásadním způsobem ty nejzákladnější hodnoty naší společnosti. Který tady v podstatě se budovali 5000 let. A je to neskutečným způsobem protlačovaný jak mediálně, tak ze strany politiky. Ale potom samozřejmě, když máte volební účast v komunálních volbách 16,5%. To jsou i senátní volby. Druhé kolo senátních voleb. To bylo snad ještě menší. Myslím, že 16,2%. V těch volbách celostátních. Tak samozřejmě potom je velmi reálné riziko, že všechno tohle, o čem si tady bavíme, se stane skutečností, protože prostě nebudou zvoleni politici, kteří by byli ochotní se tomu postavit. Bohužel, ano. Protože nebudou mít ten mandát, lidi vůbec nechápou, že by mě takováhle zvěrstvo. Že by to bylo možné. Zrůdnost, ano. Taková zrůdnost, že by byla možná, taková úchylnost. A prostě nejdou volit. A nebo poslechnou, ano, SPD jsou nacisti, extrémisti a nevím co všechno. Ano. Jo. Ale vůbec nechápou, že my v tomto směru jsme extrémisti, protože my jsme extrémně proti tady tomu, proti Istanbulské smlouvě. A uděláme všechno pro to, aby jsme to zastavili, nebo aspoň zpomalili, nebo prostě jakkoliv tomu zabránili. Protože já cítím obrovskou zodpovědnost za svoje děti, za svoje vnuky, za to, jakým způsobem budou žít. A v tomto, jako aby z mých vnuků udělali bezpohlavní vystrašené jedince, kteří nebudou vědět, co vlastně mají dělat, budou ztracení, že jo? A samozřejmě budou tím pádem absolutně nesouměřitelným soupeřem migrantů, kteří sem budou přicházet, tak to rozhodně jako nechci a rozhodně nechci, aby moje dcera se stala jejich obětí taky. Jo? Takže tady to je věc, proti které skutečně musíme bojovat a nenechat se zaslepit tím, že prostě jsou nějaké aféry, jestli pan prezident někoho nazval tak nebo onak, protože já si myslím, že ty mediální bouře, které se odehrávají teďko, tak do značné míry právě slouží k tomu, aby odvedli pozornost od Istanbulské smlouvy a toho, co se chystá. Podařilo se nám zamrazit, ne smést ze stolu, alespoň zamrazit ten Dublin 4, jo, že systém kvót přestal fungovat. Ale současně už nás tlačí do globálního paktu o migraci. To je to tež. Který je v rámci OSN a který je zaměřen na to, jak z nelegální migrace udělat legální. A toho bych se zastavil, pane Kobzo. Já jsem docela z toho... Já se omlouvám, jestli jsem trošku emotivní tady v tom, ale, pořádku, ale pořádku. To je prostě natolik jako věc, která jde mimo zdravý rozum, mimo logiku, mimo naši kulturu, naši tradici, jakékoliv jako rozumění toho, co je správné a co není. Že prostě nemůžu mlčet. Mě zaráží jedna věc právě teďka s těma globálníma paktama. Prezident Zeman na několika těch svých schůzích s těmi občany, a znova říkám, já jsem voleč a příznivec prezidenta Zemana, ale prohlásil, že udělá vše proto, aby se do země nedostal jeden jediný nelegální migrant. Jenomže pokud bude při OSN a pokud bude
a pan Hamáček to proti tomu v OSN nevystoupil, to znamená, že to přijal globální pakt, tak pan všichni... Hamáček nevystoupil nikdy proti ničemu, ničí, já si pamatuju. Ano, ale já vím, že jsem se dozvěděl, že on tam proti tomu, na rozdíl třeba od Maďarů, Dánů, Austránů, Spojených států a dalších států, kteří tam řekli, že to nepodepíšou, tak pan Hamáček byl ticho, jak... možná, že domí anglicky, to nevím. To tak ale, nevím. Ale pan prezident prohlásil nelegální migranty, ale tímto by se všichni migranti zlegalizovali. Pane Kapole, v České republice je teď v tento moment nějakých 530 tisíc legálně pracujících a žijících cizinců. Ano. 530 tisíc. Na počet obyvatel jsme země, která je z hlediska příjemců těchto migrantů to jsou taky jedna z daleka nejvstřícnějších v Evropě. A to se nikde nehovoří. A samozřejmě o tom se nemluví. Mluví se jenom o tom, že jsme xenofobové, protože tady nechceme nelegální migranty z Afriky a nechceme tady islamizaci. Ano, ano, ano. Ale o tom, že prostě kolik je tady cizinců, Slováků, Rusů, Rusínů, Poláků, Ukrajinců. Maďarů, Ukrajinců, z Balkánu až po Brity, Rakušany. Prostě Číňanů je tady hodně. Číňanů je tady hodně, ano. A v podstatě všichni pracují, platí daně. Samozřejmě je to podle Gaussova rozdělení společnosti taky mezi nima, jsou gauneři, jsou tam mafiáni, dělají drogy, ale není ta, to ta většina, ta většina té diaspory tady, prostě tady žije, řeší si svoje věci mezi sebou, nic po nikom nechtějí, jo, a funguje to. Takže Česká republika byla historicky, vždycky multietnická, ale vždycky monokulturní. Jo. Fakt je, že teď s těmi Číňany, Vietnamci a tak dále přichází řada buddhistů, ale oni tady jako netrvají, že musí být na každém nároží Buddha, neříkají, že uráží vánoční stromeček, neříkají, že prostě musíme křesťanské svátky slavit pomalu a sundat kříže z kostelů a podobně, jo. Ano, ano, oni takže, se v podstatě tyto migranti, o kterých jste hovořil, jsou integrovatelní, na rozdíl od těch muslimů, kteří se nechtějí a nehodlají integrovat. No, to je podle Bena Kurase rozdíl mezi migrací a kolonizací. Ano, ano, ano. Protože migrant přijede do nějaké země proto, aby se mu žilo lépe, to znamená, snaží se splynout s davem, najít si práci, vyřídit si všechny povolení, a je rád, že je rád. Když to kolonista, ten přijde, vykopne dveře a řekne tak a ty to bude podle mě. A když ne, tak vás vydělá. A když ne, tak uvidíte. Přesně no. Tak, ano. A zatímco tady máme těch migrantů, toho 500 000, tak teď do Evropy dorazilo přes 2 miliony kolonistů. Ano, ano. Jo. Kteří sem nepřijeli, aby se tady integrovali, aby se tady s námi žili normálně, ale kterých sem přirazili jenom proto, aby nás dobili. A dobili bez skrupulí. Teď nemáte ani téměř jeden den, kdy na těch evropských webech aby se neobjevil nebo neujela zpráva, že došlo k nějaké vraždě, k nějakému násilnému trestnému činu ze strany migrantů. No. Teď momentálně takže... třeba v Kolíně nad Rýnem. Takže samozřejmě ten globální pakt o migraci, který vychází z toho, že v Africe se mají vytvořit centra, kde migranti budou identifikováni, budou jim vystaveny doklady a budou odtamtať odesíláni do Evropy, tak samozřejmě to je přesně, jak jste říkal, bude to fungovat stejně, akorát to bude stát víc peněz a z té nelegální migrace se udělá legální, která bude velmi vágní, zase to bude plné 17-letých dětí bez doprovodu, kteří se všichni narodili 1.1. Ano, ano. A pán Bůh s náma. No právě, teď se chci zeptat, teď jsme na to už dostali čas, nebo dospěli jsme k tomu vývoji té debaty. Podle informací, které jsme měli a které jsme tady hovořili, tak například Dublin 4 ten neměl být vůbec projednáván v parlamentech určitých států, ten měl být jenom signován premiérem nebo prezidentem, ale Istanbulská úmluva prý by měla projít v
projít s parlamenty, to znamená sněmovnou. Takže tady by se odvíjela to trošku, možnost tomu zabránit. Já to trošku upřesním. Nám se podařilo po našem vstupu do sněmovny prosadit usnesení, které zavazuje premiéra před jeho první cestou vlastně do Bruselu po volbách, aby odmítl kvóty a odmítl hlasování prostou většinou v těchto záležitostech. Ano. To byl náš podnět, který se podařilo napříč sněmovnou teda prosadit. Takže to bylo jednání už, jako řekl bych, to byl mandát premiérovi od nové sněmovny k tomu jednání. Takže i ten Brusel to musel brát vážně. Ano, ano. No ale samozřejmě, co se týče Dublinu 4, byl u nás eurokomisař Oettinger, který přišel sondovat, jestli po Brexitu budeme ochotní zvýšit své členské příspěvky do Evropské unie, ale současně v druhé ruce měl ten Dublin 4 s tou pokutou 250 tisíc eur za každého odmítnutého migranta, kterého nevezmeme z Německa. Ano. No, takže to bylo docela takové humorné, že prostě jako kolegové tam mu řekli, jestli si myslí, že to je správná politika, jako chtít peníze a současně vyhrožovat. Já si myslím, že to poselství tady toho bylo asi takové, že když mě nedáte peníze, tak my to z vás dostaneme těma pokutama. Ano. Jo? A opravdu Evropská unie prostě musí se velmi důkladně reformovat, protože tímto způsobem, jakým je to vedeno, opravdu se řítíme do diktatury, do nějakého samoděržáví, jak se říká česky, jo. A, já bych to řekl, to je nepřijatelný. Já bych to řekl slovy Benjamina Kurase, respektive názvem jedné jeho knihy, kterou jsem měl svolení od něj tady číst na pokračování, a ta kniha se jmenuje Konec bílého muže. A toto všechno spěje k tomu konci bílého muže. A teď se vás ještě zeptám na jinou věc. Vy jste znalec Koránu, že jste tam, nebo znalec Koránu, jste asi jeden z lidí, který... Znalec Koránu rozhodně nejsem, protože abych si ho četl v originále, v původním jazyku ze 7. století, to určitě ne, ale znám islám spíš z té praktické stránky a jak funguje, jak se uplatňuje. A... Neustále tady politici, humánní politici, i ti, kteří chodí k nám do rádia, někteří tvrdí, že jsou přeci islamisté dobří a špatní. Že ti, co sem chodí v té vlně, to nejsou islamisté, ty si za ně jenom vydávají, to jsou násilníci, dobyvatelé, ale že ti slušní muslimové, ty, že dělají jiný Korán. Já jsem říkal, tak mi vysvětlete, jak je možné, že i ze slušných, podle vašich slov, islamistů nebo muslimů se na rozkaz imáma stanou vraždící monstra. Protože v Koránu, já ho teda neznám, já vycházím z knížek od Billa Warnera, z jeho přednášek. Pokud to je dobrý základ. Tam je napsáno, že pokud muslimská obec, ten imám zjistí, že někdo není dobrý muslim, no tak je povinnost ostatního ho zabít. No, ono je to tam trochu jinak, co já vím, že vlastně islám jako takový rozlišuje muslimy na dobré a špatné, nikoliv na umírněné a radikální. Dobré a špatné, ano. Dobrý muslim je ten, co si pětkrát denně modlí, dává almužnu a přispívá na džihad. A špatný je ten, který to nedělá, ale ten dobrý má za povinnost toho špatného přivést na pravou cestu, v podstatě jakoukoliv metodou. A pak je ještě druhé nařízení, které říká, že kdo nepřispívá na džihád, zemře smrtí pokrytce. Jo? Ale už neřeší, jestli hned, nebo když bude umírat, takže přijde do pekla, jako takový. Takže mnozí si to vykládají tak, že když někdo nepřispívá za džihád, tak zaslouží umřít. Ano, ano, ano. Teď se vrátím k tomu takové prognóze. My jsme se nedostali, jestli opravdu má projít ta Istanbulská úmluva ratifikací sněmovny, a nebo jestli nemá, jestli to bude zase podepisovat premiér nebo ministr vnitra. Protože pokud by to prošlo ratifikací, tak je šance tomu zabránit. Určitě uděláme všechno možné, co pro to půjde. Myslím si, že proto shoda napříč sněmovnou. Já předpokládám, že to tou sněmovnou projde. Nebo dřív či později to tam bude projednáváno. Ale je třeba otázka toho globálního paktu o migraci,
jestli to nebude řešeno v rámci Evropské unie, v rámci Lisabonské smlouvy, tak, jako akt společné zahraniční a migrační politiky. Tudíž by to za nás podepisovala Evropská smlouva a nás se už vůbec na nic neptala. Nikdo neptal. Tam je právě děsivé prohlášení předsedy Junckera ke stavu Evropské unie, když mluvil o tom, že musíme změnit hlasování ve shodě na hlasování prostou většinou. Což, když to přeložím do češtiny, znamená, že se dohodne Německo s Francií a ty ostatní do toho nebudou mít co mluvit. Ano, protože tam jsou poslanci podle počtu obyvatel a tyhle ty dva státy suverénně vedou. Když to ten prohlášení, a jenom pro naše posluchače ve shodě, to znamená, že všechny členské státy musí souhlasit a pokud jeden členský stát to vetuje, tak ta smlouva neplatí. Právě proto chtějí, pane Kobzo, přeci vyloučit Maďarsko z Rady Evropy a sebrat mu hlasovací právo, protože Orbán už jasně řekl, že třeba nebude souhlasit nikdy s Istanbulem, s Marrakeší, s Dublinem 4 a dále. Ale problém vidím právě v tom OSN a v tom globálním paktu. No ale už jsou státy, které ohlásili odstoupení od tohoto paktu. Ano, první byl Trump. No, Trump a Orbán. Ano. Že jo, a teď uvažují Dánové. Už jsem četl, že už jako to odmítli Dánové, odmítla to Austrálie a další státy, já si všechny nepamatuju. Ale domníváte se, že bychom byli tak stateční ti naši představitelé v tom OSN, jako jsou tam Maďaři nebo Dánové? Tak musím se přiznat, že když vidím sestavu této vlády, tak mě optimismus opouští. Právě já z toho mám hroznou hrůzu, to by znamenalo. A teďka se vrátím k další důležité otázce. Vy jste tady zmínil, že současná Evropská unie je naprosto neudržitelná, že to je něco příšerného, všichni to víme. Ale moje otázka zní trochu jinak. Jste přesvědčen, pane poslanče, že pokud by byly úspěšné celoevropsky jarní volby do Europarlamentu a dostalo se tam mnohem více poslanců těch stran napříč Evropou, které mají společné národovecké cítění, ať už je to Salvini, ať už je to Orbánova strana, že by tam byli schopni tu Evropskou unii reformovat? Já se totiž obávám, že by dopadli někteří ty poslanci jako paní Jourová, který si pamatuju, když tam šla do funkce komisařky, eurokomisařky, tak prohlásila, budu hájit Českou republiku. Ale teď, v nějakých letech, prohlásila, když jí bylo vyčítáno, že hlasovala proti zájmům, já přeci tady nejsem za Českou republiku, ale já hájím zájmy Evropské unie. Tak myslíte si, že vy tito poslanci, kteří by se tam dostali s nálepkou jdeme reformovat Evropskou unii, jestli by se taky vlivem peněz a vlivem já nevím čehokoliv nepotočili? Takhle, já mám naději, která není tak ambiciózní jako to, co jste řekl. Já mám naději, že pakliže by ten nový europarlament skutečně ovládli strany, které jsou vlastenecké, které vycházejí z národních států a které jsou tam s vědomím toho, že jsou tam od toho, aby hájili ten národní stát, tak pokud by měli většinu, tak budou schopni rozbít ten monopol absolutní moci, který má teď Evropská komise. Jak? No tím, že prostě neodhlasujou jejich zákony, které budou tlačit. Evropská komise má přece možnost vydávat, tak já jim to říkám, edikty, které to nejdou má ani europarlamentem. Může vydávat, a jsou závazné. Může vydávat doporučení, může vydávat ty nařízení, že, jak říkáte, ale přesto všechno by prostě došlo k nalomení toho monopolu jako takového. Nepředpokládám, že by došlo k nějakým dramatickým změnám, ale myslím, že jako tohle by byl dobrý začátek, protože od toho se potom odrazí třeba i další složení Evropské komise, kterou musí schválit parlament. Ano, to musí schválit parlament. Takže postupně by došlo k určité erozi toho šíleného molochu, který tam je teď, a začalo by se to dostávat někam jinam. Samozřejmě pro mě ideální stav je vrátit se
před Lisabon, vrátit se před Maastricht. Přes Maastricht, ano, před Maastricht. Vrátit se do stavu Evropského hospodářského společenství, Evropského hospodářského prostoru, kdy národní státy spolu spolupracovaly na základě vzájemné výhodnosti a na základě zachování těch čtyř hlavních svobod pohybu osob, zboží, peněz a služeb. Ano. Jo. To všechno tady může být i bez Evropské unie. No samozřejmě, máme jo. tady AFTA. Máme tady EFTA, ten evropský smlouvu o volném trhu. Takže jako všechno, lidi... Bývalý tajemník Prouza prohlásil, že kdybychom opustili Evropskou unii, že každý šestý Čech přijde o zaměstnání. A já jsem nad tím začal přemýšlet, jestli je možné, aby každý šestý Čech pracoval pro Evropskou unii teďko. Protože samozřejmě všichni ti, kteří straší, že kdybychom odešli z Evropské unie, že přijde svrapa Neštovice, tak v drtivé většině, když si to rozklíčujete, kdo je, pro koho pracuje, kdo ho platí, tak zjistíte, že je placený z Evropy. No. Takže samozřejmě to jsou... Hájí vlastní píseček. Hájí si vlastní rybník, samozřejmě. Ano. Ale víte, pane Kapale, já jsem pracoval svého času pro jednu z největších keramických firm v Evropě. A jako představa, protože 12, no teď možná už 15 keramiček po celé Evropě pracuje s kaolínem a s živcem, který se vozí už připravený z Anglie. Jo. Tak jako jestli si myslí, že prostě kdyby nahoru došlo, že nebude uzavřená ta smlouva nějaká o Brexitu, no, tak nebude vůbec žádnej srapa Neštovice. Je tady Světová obchodní organizace a pojede se podle pravidel VTO. Ano, ano. Jo? A že by zavřeli těch 12 keramiček kvůli tomu, že přestanou dovážet britský kaolín. Nepřestanou dovážet, samozřejmě, že ne. Víte, já jsem byl v Iránu na diplomatické misi, když vlastně se vypovídaly dvoustranné smlouvy s Iránem, které měla nahradit multilaterální smlouva Evropské unie. Evropská unie Irán. Jenomže k tomu nedošlo, protože ti úředníci, kteří tam byli nasazeni, začali Iránce školit o lidských právech a blokovali vlastně celou tu smlouvu, což Iránci vyhodnotili tak, že přes multilaterální smlouvu cesta nevede, vrátili se k bilaterálním vztahům. No, ale obchod běžel dál prostě. Smlouva nesmlouva, protože obě strany to potřebují. Jedny potřebují prodávat, druhý kupovat a zase obráceně. Jo. Takže ten obchod se nezastaví. Tady byl u mě několikrát a zase ho chci pozvat, až bude mít čas, významný ekonom Martin Kunštek, který pracuje nejenom pro vládu, ale i v Bruselu a je obeznámen s těmi. A když na moji otázku, pane Kunšteku, co by se stalo, kdybychom teď vystoupili z Evropské unie? Bylo by tady Somálsko, hladomor, a on mi povídal, nestalo by se vůbec nic. No to je přesně to, co říkám a já. Teda je to pravda. Renomovaný ekonom, docent Valenčík, který je analytik, tak totéž. Nestalo by se vůbec nic. Tady nedávno Karel Janko, toho znáte, ekonom. A téma bylo, kolik platíme do Evropské unie a do NATO. No to zpracoval ten francouzský ekonom Piketty. Piketty, přesně tak. A on to tam neprotoval, dělal si ještě výzkumy z rozpočtů a zjistil. A konečné rezumé bylo, kdyby na nás, my jsme vystoupili z Evropské unie, uvalili by na nás cla, my bychom uvalili cla taky, takže by to bylo stejné. A ty řetězce a ty fabriky, které tady ty korporace vlastní, ty by si na kolečko nenaložili a neodvezli. Toto straší, to máte pravdu, jenom ti, kteří se bojí o vlastní koryto. To za prvé. A za druhé je zapotřebí chápat jednu věc, že to, co uvádí Piketty, vlastně, že od nás je odsáváno do zahraničí vlastně drtivá většina přidané hodnoty, která se tady vyrobí, jo, formou různých consultancy fee a odvodu dividend a já nevím čeho všeho dalšího, které mimochodem současný premiér zbavil zdanění, jo, tak na rozdíl od Orbána. Bez toho, bez našeho členství v Evropské unii by toto nebylo možné. Možné, přesně. Jo, protože lidi mi říkají, no ale jako ty firmy, že chcete zavést povinné reinvestování části zisku,
Teď to přece jako nejde, to ty firmy odejdou. No tak je, podívejte se, ty firmy tady využívají investiční pobídky. Mají úlevy, využívají kvalifikovanou pracovní sílu, do které nevrazili pětník. Využívají prostě prostor, energii, zabírají tady ornou půdu, staví si tady montování haly. Neměli by za to něco zaplatit taky? Neměli by za to něco odvést? A v momentě, kdy z toho kapitálu těch 460 nebo kolik miliard, které odchází, by 25% museli reinvestovat tady. Víte, aby tato země vypadala? Nehledě na to, že takhle strašila Evropská unie Viktora Orbána, když zavedl, a on to nezavedl jenom u korporací, ale i u bank, tak mu říkali, přijdu, odejdou banky, odejdou firmy, za ty 2 roky se to v Maďarsku platí a je to odsouhlasené parlamentem, tak jsem nedávno četl na webu, bylo to psané naštěstí v maďarském, v angličtině, protože maďarsky umí málo kdo, neodešla jedna jediná banka, jedna jediná firma a maďarský rozpočet díky tomu je na tom velice dobře z jednoho, i přes sankce, které na ně Evropská unie dala. Ono totiž, ty lidi si myslí, že ty reinvestice do toho státu by musely být jenom do té své vlastní rozvíjející vlastní firmy, ale ono to tak není. Například firma, která tady postaví továrnu, tak je napojená na naši kanalizační vodovodní síť a ta reinvestice spočívá v modernizaci té sítě, protože třeba, to využívá. Třeba, nebo, je to jedna z možností. Ano. Energie, ty, takže, ale nejenom tam, ale i do odsiřovacích dalších, protože ono to v podstatě alternuje finance, které jinak musí vydávat stát, který to sebere daním poplatníkům. Takže takhle asi. A poslední otázka před přestávkou, pane Kobzo. Domníváte se, že, a teď budu trochu ošklivej, že na jaře v těch evropských volbách bude mít SPD, řeknu to takhle, volitelnější kandidáty, než to bylo do Senátu. Podle mě ten Senát z hlediska SPD, říkám, my jsme příznivci SPD pro mediální partneři, a já jsem musel tady už říci, že pro mě osobně senátní volby byly z hlediska SPD katastrofou. Ani jeden senátor, nejenom, že se nedostal do druhého, nebo kandidát do druhého kola, ale neskončil ani na 3. nebo 4. místě. Čím si to vysvětlujete, pane Kobzo? Byli tam dobří lidé třeba? To já si myslím, že kandidáty jsme měli velmi kvalitní. Ať už to byli vojáci, ať už to byl bývalý ministr zdravotnictví Ivan David, Ladislav Jakl a podobně. Luděk Kula. No, takže já si myslím, že to bylo určitě jako velmi kvalitně obsazené. A přesto nikdo. Ale vysvětlete mi, pane Kapale, jak je možné, že pan Drahoš dostal ty hlasy v prvním kole? Nevím. Za prvé, já jsem přesvědčený o tom, že volby byly cinknuté. Protože už v Rakousku vypadly počítače, když byly prezidentské volby, pak byla ta aféra s těma obálkama. Vypadly u nás už podruhé, jak v parlamentních volbách vypadly počítače, tak teďka vypadly počítače a vždycky potom na skočení to bylo enormně odlišné. To za prvé. Za druhé, byly i v dalších státech, například ve Švédsku, tam na 3/4 hodiny vypadly počítače a ta švédská progresivní strana v té době měla 21% a najednou spadla. Tak to je jedna věc. A druhá věc, pane Kobzo, vy jste kandidoval v Praze do magistrátu. Ano. Dostali jste se? Ne. Nedostali. Já jsem byl velkým líderem a taky jsme se, i když nám scházelo asi 70 hlasů do 5%, ale ono by se nic nezměnilo. Být tam jeden v zastupitelstvu, to je, jak když tam není nikdo. Je Praha tak extrémně jiná než ostatní republika? Tak říká se, že Praha je stát ve státě. Ano, to je. Jo. Ale když se podíváte na výsledky i těch tradičních stran, tak samozřejmě ta nízká volební účast tomu dává také své.
ale když se podíváte, jak dopadli komunisti, jak dopadla ČSSD, jak dopadla TOP, jak dopadla KDU, jo, tak vidíte, no, v Senátu prostě dopadli dobře. V Senátu dopadli dobře. To je taky podivné. Co je pro mě jako taková, řekl bych, zvláštní novina je, že díky tomu, že pan Čižinský uspěl na Praze 1, že tak se pravděpodobně do sněmovny posune další z jejich kandidátky, a to je bývalý ministr Herman. Já jsem zrovna říkal, že pro SPD dopadly volby v senátní špatně, ale nedostal se tam na zaplať pánbu Bělobrádek a Herman, no, do senátu, tak jsem říkal, tak aspoň teď budou oba ve sněmovně. No. A teď budou oba ve sněmovně. Je něco schnilého ve státě českém. A po přestávce si povíme ještě o jednu otázku, než dáme prostor posluchačům, o volebním zákonu a o volebním systému, jestli by to nestalo za to změnit ho. To mě připomínáte pana prezidenta ze včerejšího radiožurnálu, nebo předvčerejšího, kdy právě se bavil o úloze Senátu jako takového, o jeho zbytečnosti že by v podstatě stálo za toho rozpustit. Ale v podstatě on říkal, že Senát jedině v čem může účinně zasáhnout, jsou právě ústavní a volební zákon. Jo? Ano, a pokud premiér a vláda jsou dostatečně rozumní, tak prostě volební ani ústavní zákony měnit nebudou a tudíž ten Senát nebudou k ničemu potřebovat. Jo? Tak máme 8:20 hodin, 2,5 minuty, takže vážení posluchači, my si dáme teď do 8:45, abychom se mohli občerstvit, a vy můžete volat na známé číslo nebo psát SMSky 731 720 756. Já pouštím hudbu a zatím se na 4 hodinky loučíme. Je po přestávce, vážení přátelé, a protože máme hodně SMSek, telefon je zapnutý už s telefonním číslem 731 720 756, takže nebudeme váhat, pane Kobzo, a jdeme na otázky SMS-ka. Tak hrnaně. Hrnaně, přesně tak. Zdravím, pane Kobzu. To je film Sex mi se převedená do praxe, ne? Ty feministky by měly zavřít na psychiatrii, píše Robert Sklanna. Tak já bych to spíš věděl jako Demolition Man. Jo, ale jinak s tou Sex misí taky povídá. To, ano. Tak dobrý večer, pane Kapal, vám i vašemu hostu, panu Kobzovi, a taky všem posluchačům vašeho rádia. Měl bych dotaz na hosta, zda v jejich straně SPD proběhla nějaká diskuze o povolebním vyjednávání na Kladně, a pokud ano, proč SPD nevzala nabídku vítězné strany koalice s volbou pro Kladno, když jim volbou pro Kladno nabídlo velkorysou nabídku a místo toho šli do koalice s ANO a ODS. Myslím, že by to chtělo vyloučit tyto zrádce ze strany SPD, protože tímhle SPD ztrácí a určitě ještě ztratí nakladně spousty hlasů voličů. Děkuji za odpověď, Michal z Moravy. Pane Kobzo, než vám dám slovo, tak já bych jenom pro naše posluchače, pan Jiří Kobza není ve vedení SPD a já jsem už domluvený s Tomiem Okamurou, až tady bude příště u nás vystupovat, že se budeme tomuto problému podrobněji věnovat. Tak teď prosím. Tak já právě jsem chtěl říct, že to není dotaz na mě, protože nejsem v předsednictvu, nejsem ani ve Středočeském kraji, jsem zvolený za Prahu, ale v Praze taky nejsem šéfem organizace, takže spíš bych doporučil s tímto dotazem se obrátit na předsedu Středočeské organizace, na pana Radka Rozvorala, který je taky poslancem, takže kontakt na něj je dohledatelný na webu Poslanecké sněmovny. Mně. Ale jak říkám, já jsem s Tomem mluvil. Ale to mělo samozřejmě nejlepší. Přesně tak. Tak máme telefonát, tak ho vemu teďka, volá Pepa ze severu, takže zdravím, Pepo. Dobrý večer, taky neváhám, hned volám, zdravím vážený pane Kapale, zdravím pana váženého diplomata Jiřího Kobzu. Dobrý večer. Tady člen, řádný člen SPD, a já se chci jenom zeptat, napadla mi taková myšlenka, kdyby se udělal zákon třeba, že by se mohlo volit, nebo těm volbám od 30 let věku,
tak si myslím, že mnohé by to vyřešilo. Zajímala mě otázka vaše. Děkuji, poslouchám. Tak, no, pane Kobzo. Tak teď před volbama proběhla taková zajímavá akce. Byly to takzvané studentské volby, které organizovala neziskovka Člověk v tísni. Organizovala to na 36 školách. A já, když jsem se potom tak nějak jako píděl víc, tak jsem zjistil, že to bylo 36 škol, kde stejná organizace Člověk v tísni provedla kurz takzvaného jednoho světa na školách, který má vlastně vysvětlit principy multikulturalismu a otevřenosti světu a takový. A tak mě napadlo, že vlastně probíhá teď takový boj o prvovoliče, kterým bude za ty 3 roky 18, aby věděli, až budou poprvně volit, jakou tu správnou multikulturní a proevropskou stranu mají volit. A že vlastně ten projekt těch studentských voleb, který navazoval na ten projekt Jeden svět na školách, vlastně nejspíš byl takovej ověřující pilotní projekt, aby zjistil, jestli ta vymývačka funguje nebo nefunguje. A podle všeho vypadá, že funguje. Takže ten problém, který se zmínil Pepa, bohužel u nás je zákon takový, že se volí od 18 let a když si vezmeme v úvahu, co napsal pan Pehe, že do příštích voleb 500 000 voličů Miloše Zemana umře a tlak, který probíhá teď na to, aby prvovoliči byli správně ideologicky indoktrinovaní, než jim bude těch 18, protože teď v tento moment je to totiž nejsnažší do těch 15-letých mozků skutečně to, ten virus nasadit, tak můžeme očekávat, že další sněmovní volby budou skutečně zajímavé a přelomové. Ale já pořád věřím tomu, že zdravý rozum zvítězí i u těch mladých. Já bych jenom Pepovi řekl, že za první republiky bylo volební právo od 21 let a to se snížilo na 18 let. A nejenom, že se vůbec neuvažuje o zvýšení věku volitelnosti, ale uvažuje se o snížení. A dokonce v Rakousku už měli v volbě prezidenta do 16 let, nebo o tom uvažovali, od 16 let. A to je právě proto, o čem mluvil pan poslanec Kobza. Takže ten zákon by se určitě neprosadil, aby byl. A byla by to taky i diskriminace, protože u nás máme zákonem stanovenou hranici plnoletosti, to znamená právní odpovědnosti od 18 let, dovršením 18 let. Tudíž je tam i právo volit. Tak, a být volen. A být volen, přesně tak. Tady další otázka. Dobrý den. Islám je jen nástroj. Všechno to jde od globalistů s cílem zamezit rozmnožování bílým mužům a bílé ženy nechat nakrýt Afričany. Viz Kalergiho plán, píše Jiří. Tak co vy na to? Tak na to už se nedá nic říct. Je to tak. Ano. Já v podstatě říkám a píšu to tež. To tež, já to říkám taky. A navíc o tom budu číst skvělou knihu, od příští týden začínám číst skvělou knihu našeho předvčerejšího hosta, pondělního pana Petra Hampla, sociologa. Jmenuje se to Prolomení hradeb. Jsem strašně šťastný, že jsem dostal svolení od autora to číst a tam to všechno popisuje. A jinak jenom pro vás, vaše informace, zařadím také čtení písemné formy seminářů ve sněmovně, které tam organizoval pan Jiří Kobza, takže s vás s tím dostatečně včas seznámím. Mám také svolení, abych to tady mohl číst a to je v dnešní době velmi důležité. Další otázka. Zdravím vás oba a mám dotaz. V České Lípě v poslední době vídáme celé mongolské rodiny a skupiny mladíků, kteří budou nejspíše Indové. Máme být v klidu, nebo z toho může být problém? Tady se nám podařilo protlačit jednoho zástupce SPD. Je to sice málo, ale jako počínek do budoucna dobré. Milan.
Tak co vy na to? Tak já v první řadě děkuju za aktivitu a jsem rád za každého zástupce, zastupitele vlastně, kterého máme. Je jich 151. 155. Pět? No. 155? Já jsem četl v mainstreamu 151, tudíž je to ještě lepší. Nevím, možná ještě teď se nějaké hlasy budou přepočítávat, může se to měnit v konečné fázi. Jasně. Ale tady jde o jednu věc, že vlastně je dovážena agenturami spousta zahraničních dělníků právě třeba z Mongolska. A co se týče těch Indů, tak musíme si uvědomit jednu věc, že Mittal Steel vlastně je indická společnost, že většina softwarových firm má svoje servisní centra vlastně v Indii, kde vlastně kudy řeší problémy se softwary a odkud vlastně fungují ty poradenské servery, takže nemůžeme paušálně nějak hodnotit, jestli ten či onen cizinec tady je legálně či nelegálně a jestli tady platí daně, žije tady, je tady ženatý, má tady rodinu, anebo jenom prochází prostě, aby se dostal do Německa. Proto já jsem teďko vedl nějakou diskuzi na Facebooku s někým, kdo se cítil strašlivě dotčen, že přišel policista a chtěl ho legitimovat. Co to je za buzeraci a co to je prostě za odporný zločin. No a jsem mu napsal, že na tom nevidím vůbec nic špatného, aby prostě řádnej občan se prokázal, že je řádnej občan. A že naopak většinou jako to odmítají lidi, kteří mají co skrývat. A nebo mají důvod se skrývat. No a tam samozřejmě já bych byl proto právě, aby pravomoci policie byly posíleny právě v této kontrolní funkci, aby bylo možné odlišovat, kdo je tady legálně, kdo je tady nelegálně. A aby se to neomezilo jenom na zátahy na nelegální ukrajinské zedníky, kteří pracují na nějakých stavbách, ale aby v podstatě to bylo děláno paušálně. Já jsem velice rád, že došlo konečně po 3/4 roce, co se snažíme na to upozorňovat, došlo k zátahu proti drogovým dealerům na Václavském náměstí. Kde je černo večer? Nejenom, protože je tma. Tak samozřejmě, no, já jsem nedávno tudyma šel v noci a opravdu tam jako místní občany nepotkáte. No, přesně tak. Ale zřejmě tam byl nějaký zájezd turistů z Nigérie. Ano. A nebo dobrý studenti. No. Ale pane Kobzo, ono to je celku pochopitelné, já se posluchači nedivím, protože oni... Ti policie. Já jsem byl svědkem toho, že odpoledne na Staroměstském náměstí skupina Nigerijců, předpokládám, že to byli Nigerijci, docela agresivně napadali jednu rodinu, protože jim chtěli vnutit ty Segwaye. A když ten mladík to, nebo ten otec z těch dětí malých, těch mladých už to odmítl, tak ho napadali nejslovně. Plivali na něj a dokonce za něj tahali a tak dále. To se dá kvalifikovat jako fyzické napadení. A šly tam dvě dvoučlené hlídky. Podle istanbulské smlouvy bez pochyby. Ano, ale šly tam dvě policejní hlídky. Jeden městský strážníci, dva. Jedna paní, jeden strážník, jedna strážnice. A pak dva policisté z republikové policie. A vykoukali se na to, jak skupina těch šesti černochů a nic. A to je právě to. No to je stejný problém, kvůli kterému já jsem interpeloval ministra vnitra Hamáčka, když bylo schvalována vláda 11. července, tak byla velká demonstrace ve sněmovní ulici. U sněmovny. Ano. Jenomže ve sněmovní ulici ze shromažďovacího zákona je přímo nomenklaturně zakázáno jakékoliv srocování, jakákoliv demonstrace. A stálo tam 40 policistů, kteří neudělali nic, jenom se dívali. Ano. A navíc ti demonstranti, kterých bylo asi 200, tak tam dělali poměrně velký rámus až do 2 hodin do rána, než došlo k hlasování o vládě. A taky se nic nestalo, takže tam došlo k porušení jednak shromažďovacího zákona a jednak vyhlášky o nočním klidu. A policie nezasáhla přes to všechno, že byla připravená zasáhnout, ale prostě měla rozkaz zasahovat. Zřejmě. Já jsem potom četl vyjádření velitele zásahu, který právě tohle říkal. Ta interpelace je vyvěšená i s odpovědí, je vyvěšená na mém webu.
On tam tvrdil, že byli připraveni a že se tam nedělo nic nepřístojného, ale nekomentoval to, že to by je zakázáno. Já si myslím, že ta nepřístojnost byla už tam, že prostě se to tam vůbec dělo. Ano, přesně jo. Tak. Přesně. Také jsem slyšel argumenty, že nechtěli druhý CzechTek. Ano. No dobře, ale tak jako buď to tady máme nějaké zákony, které platí a potom platí pro všechny. A nebo máme zákony, které platí jenom pro někoho. A pak nejsme právní stát. A pak nejsme právní přesně stát. Přesně tak. Ještě, než dám posluchači slovo, omlouvám se, vydržte ještě chvilku, tak k tému předešlému dotazu. Já velice pečluje sleduji i na zahraničních serverech, co jsem schopen rozumět, a nikde jsem zatím nečetl o tom, že by někdo z Mongolů nebo Indů spáchal teroristický čin. Stal se jeden Ind, to byl ve Švýcarsku, který tam žil už delší dobu a bylo to evidentně rodinné rozpory. Ale jinak nevím, já bych se domníval, že to jsou spíš nějaké ty agentury, které se vozí na práci. Tak. A teď... Máme telefonát. Teď máme ten telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer všem i panu hostovi a posluchačům Svobodného rádia Miroslav z Liberce. Mám dotaz, teď jsem slyšel něco o dodržování zákonů, ale tu pasáž jsem nezaslechl do detailu, protože mám stišené rádio. Proč se nedodržují zákony v Evropské unii a v České republice a proč nejsou důsledné interpelace ze strany SPD na ministra vnitra a podobně? Dám příklad. Nedovedu si představit, že bych někde před 10 lety přistál s lodí u španělských břehů a oni mi nezatkli. Akvárius si tam pluje každou chvíli. Další příklad. Flexibusy na Florenci, o kterých jste, pane Kapele, hovořil. Vytvoří skupinu lidí a jdou k nějakému převaděči dalšímu. Ta skupina se dá legitimovat. Kdo nemá pas, nemá doklady, okamžitě do vazby. Proč se to nedělá? Proč se neinterpeluje v poslanecké sněmovně na ministra vnitra důrazně a důsledně? Já bych v tom viděl nějakou cestu. Prostě je třeba dodržovat zákon. Zákony jsou, ale prostě je na nich deka od doby naivní blondýny, že jo, která prohlásila, pojďte k nám, my to zvládneme, nezvládla nic, ale prostě sem si chodí kdy chce, kdo chce, kam chce. Ano, pan Kobza odpoví. Tak já jsem o tom mluvil před chvílí, asi jste to neslyšel, že jsem to byl právě já, kdo interpeloval ministra vnitra ohledně porušování zákona 11.7. při volbě, při důvěře vládě. Takže v SPD v tomhle směru určitě nesedí s rukama v klíně. Druhá interpelace jde z bezpečnostního výboru přes naše členy, takže děláme, co můžeme, ale bohužel je nás pouze 22 ve sněmovně a politickou vůli k zásahu policie, aby došlo k posílení pravomocí policie, aby skutečně měli možnost zasáhnout, aby dostali tu moc, protože v momentě, kdy policie nemá moc, tak nemá ani respekt. A tím pádem, když nemá respekt policie jako donucovací složka k tomu, aby prosazovala zákon, tak potom prosazení toho zákona jako takového už potom začíná být sporné. Jo. A já jsem vyrostl v režimu, kde policie prostě měla konečné slovo, kde prostě určitá moc té policie sloužila právě k tomu, aby tady byl pořádek. No a v podstatě v momentě, kdy ta policie tu moc nemá, tak se blížíme k poměrně velké míře chaosu a to si myslím, že určitě není žádoucí, takže já bych určitě byl pro posílení pozice policie, ne změnou zákonu, ale změnou politického mandátu, který policie má, aby mohla zasáhnout, aby byli oprávněni zasáhnout a aby věděli, že když zasáhnou, takže budou chráněni, ne že se na ně vrhnou prostě od Šabatový z ombudsmanky přes různý neziskovky a v médiích je roztrhají na kusy, uvedou adresu, jméno, prostě všechno. Takový, to si myslím, že je cesta do pekel. Jo, takže já v tomhle směru ano, pokud chceme prosazovat zákony, tak v první řadě musíme posílit politický mandát policie a já jsem pro.
Já jenom pro pana Miroslava. V pondělí, příští pondělí, tady bude bývalý policista, pan Dietrich, a budeme hovořit právě o tom, jak GBIS pronásleduje policisty, kteří dělají svou práci tak, jak vyžaduje zákon. Mám teď na mysli ten soud s policistou, který tím autem zastavil toho prchajícího motorkáře. Takže bych vám doporučoval, nechte si příště dotazy na pondělí na pana bývalého policistu Dietricha. Velice rád vám to vysvětlí. Dobře, já jenom dovětek k tomu, co říkal pan Kobza, kterého si vážím nesmírně teda, tak tam bych řekl, policie má nástroje, zákony jsou, jenže není vůle z vlády. Není politická vůle není. Politická vůle není. Jo, a tam, co se týká toho mandátu, který pan Kobza zmínil, tak prostě tam je šance 2017 plus 4, 2021 a to bude pozdě. No, jestli znáte profesora Staňka, na Martina Kollera, to stále... Ale zná, je pan Kobza, když tam bývá, pane Martin. Jo, takže tady jsou určitý vize, schází se to s mojí vizí, jo, naprosto přesně 2019 léto, tam bude určitý zlom, a 2020 a tak dále, nebudem si o tom... Nic moc povídat. Dobrý, já vám děkuji za dotaz, přeju vám hezký večer, možná si ještě na něco vzpomenu, na to, co jste neprobírali. Jinak ještě malou poznámku. Já bych vás prosil, prosím vás, je vás strašně moc, když dlouho budete hovořit, budete brát možnost se ptát dalším. Pane Kapale, 10 vteřin. S jednou věcí nesouhlasím. Pan Kobza říkal, říkíme sám si, s tím nesouhlasím o pár stupňů úhlu pohledu, už jsme zříceni. Děkuji. Tak to s váma souhlasím. Naschledanou, jsme zříceni. Ano. Tak díky. Teď vemu další SMS-ku. Pánové, oba vás zdravíme. EU nelze reformovat. My, voliči SPD, požadujeme vystoupení z tohoto paktu, neboť tento moloch v žádném případě nelze reformovat. Zachovejte se podle přání voličů. Děkuji a přeji pevné zdraví a sílu. Posluchač Josef, přáteli ze severních Čech. No, samozřejmě my si myslíme, že předtím, než by došlo k Czechzitu, že je fér dát tu možnost té reformě. Já osobně se ale tomu taky nevěřím. To už jsem tady říkal. Další otázka, tak abych byl spravedlivý, tak jeden telefon, jedna otázka. SMS-ková, takže teď vemu telefon. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapela a pane Kobzo, posluchač Pavel Valenta. Já jsem uvažoval, vidíte, dneska jsou vytvářeny na vysokých školách obory, které jsou absolutně nevyužitelné pro normální život. Neefektivní obory a potom jsou ty lidi záměrně tímhle způsobem vzdělávaný pro neziskovky. Ano. A tak si říkám, není to takový dobrovolný lezení do chomoutu toho konceptu, že jsme káfirové, protože ty neziskovkáři, ty vlastně slouží těmhle těm návozu muslimů a podobné věci. A já jsem to napsal už v roce 14. Jo. Pak se chci ještě zeptat. Jestli, když většinu peněz se říká, že dává Soros, ale já trošku chci oponovat v tomhle směru, já si myslím, že Soros tam dává těm neziskovkám relativně ty startovací peníze a de facto většinu peněz platíme my, protože když třeba Babiš chtěl tady zaříznout neziskovkám 3 miliardy, tak jaká byla vlna, protože oni právě žijou z těchto peněz, jo. A ten Soros ten tím dává jenom na ten rozjezd a de facto platíme všechno my, jo. Děkuji za odpověď. Já k tomu řeknu ještě jednu věc. Možná nevíte, že součástí rozvojové pomoci, kterou poskytuje Česká republika do zahraničí, je i takzvaná transformační pomoc, což znamená, že prostřednictvím neziskových organizací přispívá naše vláda k vytváření takzvané občanské společnosti v těch dotyčných zemích. To znamená, děláme tu samou lumpárnu,
která se děje tady u nás, že vlastně se snažíme ovlivnit politické prostředí v zahranicí, což je daleko za hranicí toho, co já jsem ochoten prostě chápat jako nezištnou pomoc. A myslím si, že to je věc, na kterou se taky budeme muset ještě hluboce zamyslet. Navíc, co se týče toho, co říkal pan posluchač Pavel, tak vy budete schvalovat rozpočet a tam mám dojem, že je 15 miliard na příští rok pro neziskovky právě. A kvůli tomu chtěl, paní Schillerová říkala, že kvůli tomu, že to je enormně vysoké číslo, chtěla sundat 3 miliardy a Člověk stísní, pan Šimon Pánek rozpoutal peklo a nakonec z toho ustoupili. No tak samozřejmě, že jo, protože Člověk v tísni je provázán na Českou televizi a má obrovskou mediální moc a zřejmě na pana premiéra něco vytáhli, takže pan premiér potom otočil. Ano, ano, oni jsou taky navázaní na americkou ambasádu. No, protože bylo mu jasné, že určitě najde podporu minimálně u nás a u komunistů. Tam je akorát u těch neziskovek složitá jedna věc a to je oddělit ty politické neziskovky od těch skutečných neziskovek. Ano. Já si myslím, že to je celkem snadno, protože že to jde snadno, protože v momentě, kdy zjistíme, že některá neziskovka je financovaná ze zahraničí, což konec konců i Šimon Pánek připustil, že z našeho rozpočtu dostává tuším jenom 15% nebo kolik na provoz. Se jedná o politickou neziskovku, protože ty, které se starají o naše bezdomovce, o naše postižené, o naše invalidy, tak ty většinou jsou placeni z dobrovolných darů a případně z obcí, ale takové nejsou žádných islámských fondů a podobně. Že jo? A on taky Šimon Pánek hned řval, že ty peníze by chyběly do sboru dobrovolných hasičů, kteří jsou neziskovkou, že jo? Že by chyběly sportovcům, byly to lži. Samozřejmě, protože když jsem v loni chtěl sundat právě z rozvojové pomoci, kde mě přišlo zvláštní poskytovat rozvojovou pomoc, tuším někam na souostroví Tuamotu nebo kam to šlo, tak chtěl jsem sundat z 0,25 miliardy 100 milionů a přepsat je na pomůcky pro invalidy a dalších 100 milionů pro nepředvídané události, pro živelné pohromy a podobně, tak mi to sněmovna smetla ze stolu jak jeden muž. Aspoň víme, co máme za sněmovnu. Takže jenom to uvádím, abych taky posluchačům řekl, co vlastně SPD a já konkrétně, co děláme v té sněmovně. Takže to byla záležitost. Měli jsme týden od našeho nástupu do sněmovny, jsme měli týden na prostudování toho rozpočtu a udělali jsme tyto dva pozměňováky, aspoň bohužel teda neprošly, ale aspoň je vidět prostě, jak si kdo váží prostě práce právě těch dobrovolných hasičů a dobrovolných sborů a současně jak se kdo stará o lidi, kteří se o sebe sami postarat nemohou. Tak máme tady další krátkou SMS-kovou otázku, kdy budou ratifikace Istanbulu a kdo ratifikuje? Globální pakty taky musí projít ratifikací, zeptá Mirek. No, co se týče toho globálního paktu, tak tam zatím já nevím, do jaké míry to bude schvalováno. Ale my jsme o tom hovořili už. Jestli to bude prováděno jako podle Lisabonské smlouvy jako akt společné zahraniční a migrační politiky a potom následně to bude procházet nějakou ratifikací. Teď ještě přesně nevím, protože, jak říkám, vyděsil mě trošku předseda Juncker, když prohlásil, že je nutné vlastně měnit nejenom financování Evropské unie, to znamená, chtějí si usurpovat pro sebe daně, například z uhlíkových povolenek a podobně, a změnit ten způsob hlasování. Já. Takže je docela možné. Teď totiž probíhá takový závod s časem, jo? Jestli tyto smlouvy se dokud mají socialisté a ultralevice většinu v Evropském parlamentu, tak jestli se to podaří všechno vyschvalovat a vyratifikovat do té doby, než dojde k eurovolbám, které změní ten poměr sil, anebo jestli se to podaří zdržet do té doby, aby než ten poměr sil se otočí a bude možné nějaké věci prostě znovu renegociovat. Oni mají taky strach. Dotaz, já to zkrátím, protože máme dotazů hrozně moc a času málo. Víte o tom, že se objevila zpráva, že americká armáda má souhlas k vybudování základny na našem území a s ní spojené infrastruktury
Opět se dělá něco nekalého bezírový občanů za odpověď. Děkuji, Blanka. Víte o tom něco? O tom nevím, vím akorát, že se staví základna v Polsku. Ale... V Polsku a Maďarsku. Maďarsko taky dalo souhlas. A v Polsku navídlo... Já si myslím, že u nás by to politicky neprošlo. Neprošlo zatím, já o tom taky nevím, tak jsou to asi farmy. Tak další dotaz. Mám dotaz na pana Kobzu. Myslíte si, že má strana po výsledcích SPD ve volbách do Senátu šanci dostat se do Evropského parlamentu? Nějak ztrácím naději a mám pocit, že jsme svědky začátku zániku říše evropské. Věrná posluchačka rádia a volička SPD Magda. Tak to, jestli se dostaneme do Europarlamentu, záleží samozřejmě hlavně na voličích. Jestli se dokáží zvednout a přijít volit, jestli vezmou své přátelé, rodinu a jestli nám prostě dají dostatečný počet hlasů, abychom se tam dostali, protože já si myslím, že teď v tomto přelomovém období je nesmírně důležité, abychom tam byli, abychom byli schopni ovlivnit právě to, co se tam děje. A v minulých volbách probíhala obrovská antikampaň v médiích o tom, jak jsou europoslanci skvěle placení a jakých je tam málo, takže vlastně nic nedosáhnou. A i když je jich tam málo, tak ještě jsou ve frakcí, které hlasují proti sobě, takže vlastně vůbec nic tam neprosadí a takový. A lidi potom zůstali doma a řekli si tak, že si je to tak, a proč by chodil volit, to se radši okoupu mrkev na zahrádce, že jo? No a potom se tam dostali lidi, kteří tam jsou teďko. No. To je další dotaz. Nebo spíš konstatování. Dobrý večer. Ve Frankreich už dostáte pokutu, když písknete za pěknou ženskou. A co tak nějaká petice proti globálním paktům? S pozdravem Karel z Berlína. No, tak petice proti globálním paktům nic nezmůže. To je první věc. Jediné, co zmůže právě, je ratifikace a politický protest vyloženě na ulicích. Si myslím, že jako nejenom protestovat proti Babišovi a Agrofertu, ale především bychom měli protestovat právě proti těmto globálním paktům. A to je zase v rukou občanů. Občanů, přesně tak. Tady nám posluchač Petr upozorňuje, že Demolition Man byl o ztrátě kreditu z nekorektnosti vůči režimu. Tady v Evropě, se už delší dobu hraje na cílevědomou ekonomickou likvidaci oponentů a zatlačení do těch kanálů, jako v tom filmu, nemyslíte? Ano, proto jsem o něm mluvil. Tak, přesně tak. Další dotaz. Pro vás oba. Má úcta a velesklon. Mám jedinou otázku. Myslíte, že to má ještě cenu po těchto volbách ovčanům říkat, aby nevolili ty profláklé partaje? Jsou nepoučitelní a musí padnout držkou na zem. Věříte, že si umíme vládnout sami? Krveprísedník Honza Skralup. Tak já si myslím, že vládnout si umíme sami. Myslím si, že je zde nějakých 45% zhruba nerozhodnutých voličů, které je zapotřebí k těm volbám přivést. Spíš je přesvědčovat ty nevoliče, aby se stali voliči, aby volili a přemýšleli nad tím, proč a koho volí, protože každý hlas má svoji obrovskou cenu. Není pravda, že jak se říká, kdyby volby k něčemu byly, tak už je dávno zakázali. To jsou všechno takové obezličky právě proto, aby lidi nešli volit, protože zájem těch tradičních stran, o kterých mluvíte, je právě v tom, že když nepůjdou volit obyčejní voliči a půjdou volit jejich členové s svýma rodinama, tak mají šanci se dostat daleko. Mají šanci, že prostě to procento hlasů odevzdaných pro ně bude vysoké. Potom samozřejmě je tady opačný extrém, jako jsem slyšel včera, že SPD vyhrála sněmovní a komunální volby, což samozřejmě při těch 16% je docela humorné. To znamená, že si to vyhráli a mají mandát od těch, já nevím, kolik měli procent, tak z toho celkového počtu to rozhodně nereprezentuje, že by národ za nima stál, ale pokud národ se neprobudí k občanské zodpovědnosti a nepůjde volit, já chápu, že ty nekonečné kampaně jsou únavné, já už jsem taky unavený, ale prostě teď je přelomové období, my to můžeme přirovnat k roku 38, kdy také se láme něco a jsme na rozcestí, které každý z nás může nějakým způsobem ovlivnit. Takže tady je spíš na místě volat po občanské zodpovědnosti a říkat, dobře, tak byl si volit, já nevím, ty a ty, ale
ti, kteří nešli volit, to je problém. Já bych právě Honzovi z Kalup poradil a pro všechny posluchače mám radu. Říkejte všem, kdo nechodí volit, že když lidé nechodili volit před druhou světovou válkou a taky byly nízké účasti voleb, tak potom přišla okupace, která nás stála 360 tisíc mrtvých a dalších 21 tisíc, kteří zemřeli na následky, to je pomalu 400 tisíc. A 350 tisíc vyhnaných. A 350 tisíc vyhnaných, ano. Tak tentokrát, a trvalo to 6 let, protože se vědělo, že se proti tomu hitlerovskému nacistickému šílenství postaví zbytek světa. Ale tentokrát, a já to říkám všem lidem, s kterými se bavím, ta islámská invaze, z historie to vidíme, je na pořád. Podívejte se, jak dopadla křesťanská pravoslavná Anatolie, jak dopadla Indonésie, jak dopadly Pakistán a další asijské země, tam islám taky tak přišel jako do Evropy a už několik desítek let, nebo století jsou islámské. Toto je to nebezpečí, které musíte všem těm lidem říkat. Ten islám, který se na nás valí, tak ten je na pořád, už bychom se ho nezbavili. No tady bych doplnil ještě jednu věc, že základem turecké taktiky za otomanů bylo znásilňování, protože oni počítali s tím, že vyvraždí muže a tím, že prostě se budou rodit děti, které budou následky tohoto znásilňování, tak to už budou poloviční Turci. Ano. A během jedné generace budou všichni příbuzní s ním. A budou muslimové, protože se narodili z muslimského otce, tak automaticky se stává muslimem. Takže tím pádem vlastně zlámali ten odpor proti sobě, to národovectví a podobně. No a něco podobného to vypadá, že se tady snaží ti šílenci, kteří protlačují Lisabon a migraci a prostě všechno další, že jo, tady k tomu. Ano, aby zbavili naše muže veškerých práv, veškerého mužství jako takové, veškerého pocitu toho, že povinností muže je chránit svoji rodinu, chránit své děti, chránit svoji vlast, svůj národ, jo. Ale současně, aby umožnili, že teda vzniknou podporou homosexuálních vztahů, kdy muži budou chodit s mužema, tak ty ženy budou opuštěný doma, že, tak budou rádi za nějakého migranta. Jo. No a budou právě přesně tak, to je naplánované. Což je samozřejmě zvrácený, hnusný a pomatený. Máme další telefonát, slyšíme se, dobrý večer. Ano, dobrý večer, tady Marie, slyšíme se. Já už mám delší dobu ten telefon stišený, to rádio, a čekám jenom, jak to tam budu moct něco říci. Zdravím všechny, vás, pane Kapale, všechny posluchače a také zejména našeho milého hosta. Já bych se chtěla, navázala bych jenom krátce na toho předvolajícího, jak volal tam, jako co s těma flexibusama a tak dále, a jenom zdůrazňuji znovu, že ta... I že ty interpelace je opravdu potřeba mít soustavné a důkladné prostě, jo, soustavnost a důkladnost. Ale ještě přejdu dál k těm globálním paktům a k těm dalším špinavým prostě těmhletěm smlouvám. Poprosila bych pana Kobzu a jeho další teda spolučinovníky, jestli by bylo možný, já vím, že to má těžký, jo, je to jasný, a nechtějí je taky pouštět do těch médií jen tak samovolně, ale když má někde možnost, protože alternativa tam přístup nemá. A jak víme, tak většina těch obyvatel jako nevěří tomu, co se děje. Něco, jako my to všichni víme, něco podobného, jako bylo s nacismem. Tohle vlastně je všechno nacismus jenom v takové sofistikovanější podobě. Že jo, to také víme. Takže je potřeba toto dávat a prosím vás, za všechny vás prosím, abyste třeba se snažil dostávat do těch sdělovacích prostředků, ať už do tištěných a taky zejména do těch televizí, třeba i do toho mainstreamu, největšího třeba do České televize na 24. A prostě vy máte na to zákonnou přece jenom moc, že jo, jste ústavní činitel. Takže vás prosím, abyste všude jako tam dával, aby vždycky v pár větičkách a dával jak jasně, rázně, aby ty lidi věděli a pochopili, co se tady vlastně na nás už sunulo.
klidně i jako podotknout toho pana monsignora Piťhu a vlastně se musíme nějak všichni spojit, jo? Takže děkuju, to je všechno, nebudu zdržovat a jinak máme trošku takovou jako pauzu v tom, že čekám taky po volbách, co byly, protože teď nám chybí Tomio Okamura, vím, že je na zasloužené dovolené, takže se všichni trošku jako asi bojí vyjadřovat, takže tam pak taky čekáme na to další. Tak děkuju a budu poslouchat. Naschledanou. Naschledanou, já jenom dodám, že jsme už s Tomiem domluvení, že se budeme těm volbám věnovat, až tady bude, protože o tom přece jenom nevíc ví, je to přece ráhnutí. Tak. No a co se týče té 24, tak v neděli budu v Otázkách Václava Moravce, v druhé polovině. Takže tam budete prezentovat své názory. Tak aby bylo... No uvidím, do jaké míry. To bude možné. Tady je opět názor, že Mongol se integruje, muslim nikdy, ani Neger z Boko Haram se neintegruje. To je taky muslim, že jo? Jistě, to je taky muslim, ano. Takže teď je vemu, teď jsem vzal SMS-ku, teď je mu telefonát, tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Jana z Čelakovic a zdravím vás oba dva. A mám dva takový dotazy. Na počítači poslouchám rádio už dlouhý roky, ale je vůbec možný někde poslouchat z rádiu, protože spousta lidí nemá počítače, korty starý. Já vám to, paní Jano, hned vysvětlím velice krátce. Okolo Brna a okolo Ostravy do šířky 50 kilometrů lze poslouchat svobodné rádio i na normálním rádiu, třeba v autě, na velmi krátkých vlnách nějakých. A je to o tom, aby se našlo další dobrovolníci, kteří by ten náš počítačový signál šířili tím frekvenčním rádiem. Ono se to sice nemá říkat, ale já to jinak nevím. Takže to my nemůžeme zajistit, my to nemáme tolik peněz, to by museli udělat stejně tak, jako to dělá pan Leoš Budský a Robert z Ostravy, že to vysílají na normálních rádiích, tak to asi. To je neštěstí. No a druhá věc, ještě k té Lisabonské smlouvě, je vůbec nějaká šance, aby se cokoliv zvrátilo, když už jsme si podepsali to, že nad národem je Evropská unie? Pane Kobzo, je to vůbec možné? No, já to vidím jenom, jak by si vystoupit z Evropy. Dobře, je nás jenom 22 ve sněmovně. No. Jo, z 200. Takže ty možnosti, které teď máme, jsou velmi omezené. A je to zase na vás, na voličích, na občanech. Jo, aby jsme prostě dostali tu sílu, abychom to mohli prosadit. My sloužíme vám a děláme všechno, co můžeme podle síly, kterou jste nám dali jako voliči. Ano, máte mandát od tolika voličí, kolik vás volili. Dobrý večer, pánové. Vnučka studující na gymnáziu přišla s dotazem, jaký byl vlastně socialismus. Řekli jsme jí pravdu, všichni měli práci, zdarma zdravotnictví, studium, novomanželské půjčky a tak dále. Tuto otázku si měli připravit do školy. Prosím o odpověď vás obou. Neuškodí jí to? Děkuji a zdravím vás všechny a všechny posluchače. Alena ze Severní Moravy. Tak samozřejmě to záleží na tom, jakého má učitele. Jestli má učitele s velkým U, tak by to uškodit nemělo. Jestli má učitele aktivistu, tak samozřejmě ten asi to nebude rád slyšet. Že? A bohužel většina mladých učitelů konec konců začalo to tou známou aférou v Plzni, kdy žáci 9leté školy, které štval člověk, kterému v té době bylo 25, který nemohl absolutně vědět o tom, jak vypadal život za minulého režimu, tak protestovali proti zvolení členky KSČM do školského výboru na magistrátu, myslím, že to bylo. Nebylo to v Plzni, bylo to v Českých Budějovicích. Jo, takže v Českých Budějovicích. Omlouvám se. Já jsem paní byla za KSČM. Přece jenom už je to dost let. Ano. Jo, takže záleží hrozně na tom, jakého má učitele. Jestli je to učitel, který opravdu má snahu ty děti učit, anebo jestli je to aktivista, který je tam od toho, aby ty děti indoktrinoval, jak už jsem mluvil o tom programu Člověka v tísni, že o jeden svět na školách a podobně, tak samozřejmě tam je to složité, ale zase na druhou stranu, jako my těm dětem nesmíme dávat nesprávné informace, my musíme říct, jak to doopravdy bylo. Já jsem za minulého režimu vyrostl, vystudoval, byl jsem taky na vojně, že jo, samozřejmě, pracoval jsem, vím, jak to bylo, že jo, protože když se to lámalo, tak mě bylo 35. Že?
Já bych doporučil, aby paní Alena mnučce říkala všechnu pravdu o tom, jak se žilo, jak se žije teď, protože nic není černobílé, ale vnučce bych doporučil takovou šalamounskou odpověď s tím, že když nevím, teda, jaký ten učitel je, tak bych být já dědou, tak bych jí řekl, děvče, řekni jim tam, že si v té době nežila a že veškeré otázky jsou tak rozporuplné, že by mohly být lživé. Takže na to raději nebudeš odpovídat, protože pravdu nezná. Takhle bych to udělal já. Tak a vezmeme další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Ano, slyšíme, stište si rádio, prosím. Už to tam mačkám. Miroslav Liberce, já mám jenom krátký dotaz. Mohli byste, jak vy, pane Kapale, tak i pan Kobza, vyloučit takovou podivnou šílenou verzi, když by muslim přišel s nárokem, my si vezmeme Československo, nebo pardon, Českou republiku a nebudeme si činit žádné další nároky v Evropě. Je to vyloučeno? Narážím samozřejmě na rok 38. Je to vyloučeno. Vy pane... Není. Je to vyloučeno z jednoho prostého důvodu. Muslim je bez hranic. Muslimovi je úplně jedno, v kterém státě je. Muslim chce v současné době co nejvíc peněz, co nejvíc výhod, žádnou práci a chce ovládat. A aby řekl, si vezmeme Českou republiku a nikde nebudu mít jiné nároky, to je směšné. Ne, tak ten začátek byl stejný po 38. že? My si vezmeme všude tenkrát, jo, a nebudeme si činit od těch nároků. Ne, pane Miroslavě, nezlobte se na mě. Tady ten příměr je nesrovnatelný, nezlobte se na mě. Ono je to trochu jinak, že? Protože oni vycházejí ze zájmy věrouky, že vlastně celý svět patří Aláhovi, jen v současné době ho pořád ještě spravuje pár nějakých kafírů. A je nutné, aby každý správný muslim se zasadil o to, aby celý svět byl teda pod správou Aláhovou. Takže tady o to, že by se vzdali ze svých nároků, to by znamenalo spochybnit, že by řekli, že nic víc chtít nebudou, by znamenalo spochybnit celý islám. Že? Tak jo. Takže díky teďka, vám, teďka dobrou noc, naschranou. Nezlobte se, pane Miroslave, ale už je hodně hodin. Přes čas. A je to přes čas. Tak poslední dotaz, nedá se nic dělat, a protože už máme 21 hodin a pan Kobza to má daleko domů. Dobrý den, v Brně chodili k volbám Afričané ve skupinách. Na volebních letácích TOP 09 byla jedna strana v angličtině informující, že volit můžou i občané EU u nás s přechodným pobytem. V Brně silně přibylo Afričanů. Jak řekl kardinál Duka, musela jejich karita uvolnit tisíce míst pro migranty. Nemyslíte, že mnozí z cizinců studujících na vysokých školách byli posláni k volbám, aby pomohli Pirátům a jiným? Zdravím, Karel Rozehnal. Tak no, tuto informaci děkuju, za ní jsem neměl. Tady jde o to, jestli to byli občané EU, protože pak, když tady má někdo status uprchlíka nebo status migranta, tak to znamená, že to není občan EU. Jo? A samozřejmě to, že Piráti využívají studenty, protože v současnosti ultralevice se opírá právě o studenty, o studentské organizace, jako je třeba ten Milion chvílek pro demokracii a podobně, tak to je docela možné, toto varianta. Úplně poslední, protože to je nějaký tvůj váš známý. Dobrý večer, pane Kapal, ahoj Jirko. Dotaz na Jirku. Budeš kandidovat do Europarlamentu za SPD, by si se tam nejlépe vyjímal Pavel Řezniček, Karlovy Vary. A k tomu frekvenčnímu v uvozovkách rádiu, jedná se o terestriální vysílání. No, pozemní. Ano, takže zdravím Pavla. Zatím o tom ještě nebylo jednáno. Teď na nejbližším grémiu předpokládám, že budeme vyhodnocovat volby.
a možná, že už se bude připravovat i nějaká strategie, ale zatím k tomuto nemám informace žádné. Tak ještě tady byla ještě SMS, která se ptala na situaci na Kladně. Znova opakuji, o situaci na Kladně budu podrobně hovořit s Tomem Okamurou, až se vrátí, tak mi dá informaci a domluvíme se na termínu našeho pořadu, protože pan Jiří Kobza o tom neví, protože není ve vedení strany. Nejsem k tomu, jak se říká česky, cuštendych. No, takže, vážení přátelé, to bylo s panem poslancem Jiřím Kobzou pro dnešek všechno. Já vám mohu za sebe slíbit, že ho zase nenechám měsíc nebo dva měsíce zahálet, ale ono to je těžké ho sem dostat, protože on furt někde cestuje po světě nebo je v parlamentu, ale věřte tomu, že jakmile se to bude jenom trochu hodit, že sem pan Kobza přijede a znovu si udělám nějaký společný pořad, ano? Tak já děkuju všem, kteří to s náma vydrželi a děkuju za dotazy, děkuju i za možnost tady být a doufám, že to není naposledy, co jsme spolu mluvili a budu se těšit na příští setkání. Já taky a ještě pro vás posluchače, protože byla taková spousta dotazů, tak se nezlobte na ty, na které se nedostalo. Nedalo se to stihnout časově a pan Kobza to má opravdu daleko domů, takže se nezlobte. To je všechno. Pane Kobzo, já vám přeju, aby se vám dařilo ve vaší nelehké práci v Poslanecké sněmovně. Přeju vám, aby se vám dařilo i v životě, aby se vám nestalo s koníčkem to, co se stalo na Velký Pardubický, i když já jsem kvůli tomu nikdy bych nezatracoval taxis, protože to se hod stává. To se stane i na poli, kde vám kůň uklouzne po krtině. Přesně tak. Tak, aby vám koníčci jezdili hezky a vůbec přeji vám vše dobré. Já děkuju moc, děkuju za pozvání a přeji našim posluchačům příjemný zbytek večera. Tak a nashledanou. Já se s vámi taky loučím a pustíme si takovou, řekl bych, veselou písni minulé doby od Milana Drobného a Jaromíra Majera.